to má zabít skoro. Takže nás jsme vlastně celý. Ty nám hello. Hello. Hello team. Počkej, já teď já. Ty skáčeš jak okánek tady. Doskákal až semka v lese Austrálie, mu hoří za prdel. Jo, aparty, jo. Aparty. A, jeden marketu. Tam ten dává v marketu, dává jak se mě market. Půjde těma dveřma. Já jsem dal na mrtvé. Vítý market Asky. Pořád. Dívejte se na dveře, vole. Pičuchám zmizel, týpek. Prej, já fakt ne, musel to v chatu. Jako nevěřil bych mu to, ale. Kama, jdu to zčeknout. To byl a pěkně. Jsem ve výskoku dal jak ninja, kámo. Kámo, šiftíkně, vole, na Snapchat točí tutoriál, ho. Tutoriál how to schovat vodku před mámou, hodil to do nějaké meze, Vojty bys to čarknul, vole. Yes, let's go. 42, kámo. Jo, tak to je hnusná, ale. Ale to je jedno, vole. Vlastně zadarmo, vole. Umíte nějaký smoky na Ačku? Jo. Stary. Jo. Běžíš, hodíš a něco smokneš. Stary, kámo, ten jelý, prostě v CTček, kámo. Peter Parker, zase raný Spider-Man, vole, fakt, že. Čím, a Martěs, kámo. Jednou máš na světě. Silver play. 3, 2, 1, teď, no tak nic. No ty spočítal, kdy Marťas odejde. Ano, jo, jo, odskupuje. U2A. Martin, neslyšíš mě, nebo ne? Short jeden? Connector, mohl jsi to říct. Tak, no, tak vole, já se nedívám. Taky ne, connector. Ty vogo, já jsem levej hovno, kámo. Ne, já jsem, jsi levej hovno. Tvoje Kubo, dělá si prvě, jo? Budem kupovat negev a do té doby, dokud nevyhrám kolo. Martin, ty nakupuješ, ale když vyhráváme kola, vole. Je tam. Je vám takhle nějaký kde vyhrává. Martin, nesapuj! Co to překra je? A, tak ne. Minus. Málo. Minus málo. To nestíhá. Teď to stíhá. A už by nemohl pustit. Pojď, Vojto. Badabuš. Badabuš. Kankara. Dostal týpek. Jakej? Kde? Nevím. Jeden def collector. Dva high and jungle. Okej. Okay. Dole jungle? Dva, já jsem levej. Nice. Okay. Short dead. Pěkně kovy, pěkně. A, už je tam. Defuse. Kurva. Sprava, sprava. Drží defuse, ne? Nevím. Jsi seš kokot. Pěkně Vojto. Vojto, jdem s tou bombou fakt tady, jo. 5, 4, 3, 2. Jedna. Já už nemůžu. To jsou oba dva tam. Jsou oba dva na B, jo. Jeden možná v džungli už. Tam je, no v džungli. To seště. A jo, to bylo. Přebít, jasně. Řekl 30 náboje nemá, ne? 30 hitů. To je nebrýsta. Jo. Hezky. Hezky noobáků. Oh shit, kámo. Barebuš tež, Kankara. Barebuš tež. Kankara. Padlo bum, lava. Přesně na ten ten. Je možná jde záda, jo kámo, jde záda. Martin holdy. Má 10 HP. To je jiná píče, 15. Ne? Pacha záda, jo? Buď je na šupě. A prmit. Sleduju. Pěkně. Jo, já jsem dneska nějaký divný. Jsi kokot. Ty vole, někdo flashu, ty pičo. Neblokuj, ne? Kámo, konektor posraně, mě dal zase přes zeď, kámo. No ty vole, mě dal přes mou. Pojď. One tap. Tak jo, počkej. Ty bo, piča. Na to, na jdeš sám, Pepo, máš bombu a vypo. To jsem já, vole, debila. A jo, tak to jsi blbej, vole. Čekupo, dej mi tu bombu, ty kokot. Short flame. Austrálie flame, vole. Konektor, jo. Hej. A tebe netrefí. To je hacker. To je fakt, to nice. Jdi do prdě, to bylo. Pošu? Bohu, já na to fakt nemám, kámo, mě to vůbec nejde dneska. Je to MPčko. Jak kámo, nejde, pojď, one tapni ho. Hej, čekej, kámo, já si jdu. Oh, no. Dejte oddechový čas, prosím. Já si musím dát, kámo, prsty pod horkou vodu, mě je úplně zima. Mě taky, kámo, mě taky nějak zima, ty vole. To je z toho, jak se strslí. To tam mel, to je za hovna, pojďte hra. Já tady v teplácích a v mikině, jo. Já bych taky chtěl tepláky mikinu teďka, já se nám dám, počkej. Já si dám trenky, když mám nepas. Já si dám aspoň trenky. Klasický Martin, no vole. Mám bitku na volno. Sám smoknout. Mám smoknout jungle? Já smoknu jungle.
Ty kokot. Jeden byl po trampu, jo. A ne tady. Konektoru, u konektoru. Já prostě neurvu ani nekrát. To je druhej! Nahoře. Dole. Druhý máš vůj, druhý máš vůj. Proškod. Ale ne, tady. Kubo. Tady. No. Pozor záda. Díky. Smoknu benchu. Ne, já smoknu shorta, to lepší. A kurva. Kam já už mi já to musím naspravovat, vole, na stranu rybu, počkej. Postral jsem ten smok na short. Už je tak kráčím, ale. Dobrý, tak to mám zase. Pojďte, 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 pojďte. To rovnou na plant, jo. Kitchen. Skoupuje. Kitchen scope. OK. Planty? Dívám se na short. A party? To jsem byl já, Degešu. My jsme fakt všichni přežili zatím, vole. Já jsem to vlastně vedle hlavy. Kamohy, já netrefím ani hovno dneska, fakt že ne, vole. Já trefím všechny hovna, co mi tam jdou. Hello! Nic ještě netrefil. Jo, short, do flash tady. Leder. Koka, jsem jungle. Je na short, na short to je last, na short to je last. Zaběhnu. Dead. Pěkně, pěkně. Kurci, dobře, ty vole. Kurci, kdo? Já ty vole, kámo, dneska jedu, to je nějak divný. Jedu takhle, táboře. Mě zase mrzne ruka, horší, vole, já se musím strčit do. Bych neměl být horší. Protože Martin má negiva, vole. Já si musím tu ruku strčit do prděl. Mám Ačko. Nevím, kámo. Oh, do prděl jsem já jdu Bčko. A, pěkně, Bčko. Toho mýho, to je Bčko. Palac, palac. Už jdu tam, bože. Pacha na... Bum, Bepo, sejví to. Já nemám co sejvovat. Prostě, kámo, sejvovat. Do prděle. Já proto radši hraju úplně 2000, vole. Takže když už je vaše k předem, bez toho, bez silence. No a s více nábojama, mám ho radši, nevím, prostě mám radši. Já vím, díky, já to vedl taky. Tak já do Bčka ještě. Tady Marťas. No počkej, jo, okay, no, tak já dáčku, já dáčku v klidu. Kurva, sorry boys, sorry. Vojte, jsi fakt dement, vole. Já, prostě P90 tu předem, jako pro změnu. Jo, já půjdu teďka Bčko teda. Já to chci si tam. Já mám P90 pro chlapáky. Ach, já mám. Mid? Flash lidi do. Hezky, Pepi. Flash lidi do, flash lidi do. Ne, on je v pohledu. Vypo. Nice, palac je vypo, ale... Kankara. Sakra, zapomněl to říct. Kroky B, kroky B, kroky B. Je to B. Jdu short, Vojti. Počkej chvilku ještě. Já jdu na to, Vojto, jste mě proběhnul, vole. Pěkně, Vojti. Taky. Vyběhl jeden, to proběhl. A ještě jeden tam je, a má full, myslím. No kamo, kde tam půjde granáty, ten nemůže mít moc. Ale... Tak, hoř králík. Hoř králík, už. Hoř koalo, vole. To je hnusný. Já se pochčím v moci. Pacha, bašku! Kvašku. Kvašku, vole? Barabušťaš. Kankara. Byli eko. Na seke. Schov se koubi, schov se koubi, schov se koubi, koubi, schov se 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 koubi. Víš ty, co má napad, čum? Kam mít nestíhám, vole, takže... Kolik to flash? Máš flash? Ty nejsi u mědu, že? Tak na to vrdám. On mě trefil do hlavy umylem, chápeš to? Connect. Já jsem brdám, Marťas, vole, toho nemůžeš zajebat v tom connectu. Já jsem říkal, že tam je. Kto je Martin, zdechni. Doufám, že nikdo dáte ano. Zabil sborca. Vem si, že 40% našeho týmu tě tady nechce, Vašku. 40? A 100% týmu tady nechce mě. Jak jsi to uvědomil? Ani sám sebe. What? Hoši, ven, počkej, počkej, já to taky flashnu, bacha, bacha, flash, jo. Au. No jo, já ho fakt reportuju, já ho reportuju, jo. Jednoho jsem zandal. Druhý má málo, druhý má málo. Hlásím pak. Martin, což je nekoukám, skočil vole z piču 2 metrové výšky, debil. Skočil jsem vole do flameu, kámo. Ach jo, Martin, ne, ty vole, bys spát, kurva.